Dobrý den, jmenuji se Milan Janoš, je mi 34 let a pocházím z Karmína. Do Slezské do střediska v Eunice docházím už 4 roky v rámci služby a v rámci rehabilitace. Co vás tady nejvíce baví, Ahmed? Hlavně rehabilitace a kreativní činnosti. Co to je konkrétně? Na těch rehabilitacích trénuju vlastně chůzi, rehabilituju na masážním stole, vlastně trénuju svaly na nohách, aby mi nezeslably úplně. A z těch kreativních činností je tady hraní her, tvorba, malování, kreslení a tak dále. Jak se to tady chodíte? Já tady docházím 4x týdně. A chodíte i někam do práce? Dostal jsem nabídku tady od střediska, jestli bych mohl dělat z domu práci 3 hodiny denně, 5 dní v týdnu. A vyhledávám vlastně na internetu věci, takže. Chci se zeptat, naučil jste se tady něco nového, třeba tady v Eunice? Naučil jsem se vlastně více komunikovat, více navázat ty sociální vztahy. No. Máte tady i přátelé? Dá se říct, že ano. Přátelé i kamarády. A co pracovnice, co tady hodně? Jistě. No, ty jsou nejmilejší ze všech. Jaké máte plány? Chtěl bych se do budoucna někam posunout, no prostě. A my se mi v té práci dařilo a tady, aby se mi hlavně dařilo taky se někam jinam posunout. A když jste tady v Eunice, máte i nějaké třeba výlety nebo chodíte někam? Nebo něco společného? Měli jsme zhruba, teď si nespomenu přesně, rok a půl jsme byli v zoologické zahradě v Ostravě, pak jsme byli na Lyse, když je venku pěkně, tak nás vlastně buď to jdeme na procházku, nebo jdeme tady na terasu a jsme tady na terase. Tady Kaja vlastně mi pomáhá, dobře se o mě hezky stará. Když je třeba něco vyřídit, tak mi pomáhá taky, na což moc děkuju, protože kolikrát musí se mnou trávit hodně času, když je třeba. No vlastně tady nepatří poděkování jenom jednomu člověku, ale všem těm lidem tady. Tady vlastně na hledaně pomáhám se starat o kytky, což je taky v mém individuálním pláně, kterým se vlastně učím, abych se naučil samostatnosti, neboť chci do budoucna bydlet sám a osamostatnit se.